Zdravím všechny solárníky. Včera jsem natáčel video o tom nejhorším dnu, co jsem kdy zažil na výrobu elektriky, kde se za celý den vyrobilo 3,5 kWh. A dneska je situace úplně jiná. Dneska se vyrobilo okolo 51 kW. Můžeme se tady podívat, abych vám nekecal. Opravdu tady vidíte za dnešek 51 kW. Takže tady vidíte, jak ta fotovoltaika je strašně nestabilní zdroj, takže je potřeba si zajistit akumulaci elektriky například topením do podlahy nebo do baterek.